Co si myslím o customer care? Pro nás, naši zákazníci, to je to nejdůležitější a jsou to jak lidé, kteří se v nás půjčili, anebo naši investoři. Veškerý jejich hlas teče přes právě tuhle tepnu a tahle tepna pro nás je to, co nám dává zpětnou vazbu o tom, jak služba funguje. Je to rozhodně skvělá banda lidí. Vždycky, když za nima přijdu, tak jsou velmi přívětiví, je s nima sranda, jsou velice ochotní, je vidět, že pracují s lidmi a chovají se prostě dobře, nejenom k těm, se kterýma telefonují, ale zároveň i k nám všem ostatním zaměstnancům. Určitě je to práce, kterou lepší práci jsem si nemohl vybrat jako první pracovní vlastně místo. Jak jsem se dostala? No byla to docela náhoda, protože jsem hledala něco, co mě bude bavit, kde budu spokojená, kde bude hlavně příjemný kolektiv a kde budu moct být sama sebou. Podal jsem si inzerát, přišel jsem na první pohovor a hnedka mě to tam zaujalo, jak jsou všichni milí, přátelský, jak tam po sobě střílejí nervkama. Protože jsem chtěl vniknout do světa financí a chci pomáhat lidem bez plnění jejich snu. Byla to pracovní příležitost, kterou jsem vlastně dostal od jedné kolegyně tady a říkal jsem si, proč bych tam taky pracovat nemohl mezi lidma, s lidma. Mám na starost starat se o zákazníky, aby byli spokojení a aby se nás líbilo. Já se starám o klienty, když mi třeba něco nejde, potřebují pomoc s poptávkou, nebo potřebují vyřešit třeba, že poslali špatně platbu, takže všechno tohle řeším. Já pracuji v oddělení back office, zařizujeme vlastně to, aby klienti, kteří se vlastně pokusili nebo doposlali nám ty dokumenty, aby byly všechny kompletní pro schvalovací oddělení. Tak já se starám o infomail, o potvrzení. Customer care v Zonky pro mě znamená naprosté jádro naší práce se zákazníky. Naplňuje mě ten pocit, že vlastně tady dokážeme a že vím, že tady děláme to, že zlepšujeme finanční trh v republice, že uskutečňujeme lidem sny, plány, cokoliv si zamanou, snažíme se jim na 110% víc vstříct, snažíme se jim pomáhat. A to mě tady v té práci naplňuje. A pořád v to věřím i vlastně po tu dobu, co tady už dlouhodobě pracuju, tak pořád v to věřím. Mě to strašně baví tady to prostředí, jako těch mladých lidí přátelských. Šílený, úžasný, kamarádi a skvělý kolegové. Je nás tady asi 20 a jsou to všechno milí lidi. Když jsme třeba rozdílní, tak si spolu rádi zajedeme na pivo, jsme kamarádi. Vybaví se mi zebra, vybaví se mi příběhy. Přátelský přístup. Zebra? Já si myslím, že nejdůležitější je, aby vás ta práce bavila a naplňovala. Nemá cenu dělat něco, co vás nebaví. Takže pokud vás baví lidi, zajímají vás a užíváte se komunikace, pak si myslím, že práce na kasťáku Zonky je ta nejlepší volba. Zonky Customer Care, to je péče, které se vám nikdy jinde nedostane.